Takže čau lidi a vítám vás u nejnovějšího videa. V dnešním videu si zahrajeme hru Fallout 1. Tato hra je jednou z mých oblíbených her z dětství. Dlouho jsem ji teďka už ale nehrál, tak doufám, že to nějak zvládnu vůbec dohrát. A doufám, že z toho může být taková nějaká příjemná série, pokud vás to bude bavit. Napište mi taky do komentářů, pokud byste třeba chtěli vidět i podobné hry nějaké. Můj návrh je potom třeba Arcanum of Steamworks and Magical Obscura, která je moje oblíbená hra. A no, nainstaloval jsem si do toho češtinu, pojďme to zkusit, doufám, že nebudete moc protestovat, já jsem to tak chtěl, ať to můžem dělat společně, ať to můžu číst a tak dále. Vyberem si postavu vlastní, dáme si perk talentovaný, ať máme plus jedna do všeho. Vím, že někdo to docela odsuzuje ten perk, ale tak v té hře je, tak proč ho nepoužít. Možná, že bych rád zkusil fungovat s nějakýma lehkýma zbraněma. Umění zacházet s hacími předměty, vrhací nože a štěpy granáty. To asi úplně ze začátku nevyužijem. Vím, že ve Voltu se dá sehnat vrhací nože na začátku, ale to asi ne. Ale jako teď je to tak napadlo, že to mohlo být zajímavý build. Nicméně půjdeme asi normálně na hbitost klasicky. Štěstí si zvýšíme na 8. A půjdeme do... Já bych rád zkusil třeba jako zbraně jako devítky, 9mm, 10mm a prostě tyhle ty jednoruční zbraně. Vím, že to nebude nic extra zajímavého, ale možná, že to potom můžeme projít nějak jinak. A nebo naopak bych rád zkusil ten boj bez zbraně nebo boj na blízko. Což boj bez zbraně by mohl být dobrý i tenhle ten build. Protože ten jednoduchý se na ně nevztahuje. Ten může zase s lehkýma zbraněma začínáte na 34%. Ale jo, tak zkusíme to. Zkusíme jednoduchý. Zkusíme si dát do lehkých zbraní, do řeči a do paklíče. A to by tak jako mohlo být ideální. Budeme prostě mít na začátku poměrně, si myslím, slušný útok a tak dále. Jediný, co, z čeho se bojím, jsou náboje. You're here. Good. We've got a problem. A big one. The controller chip for our water purification system has given up the ghost. Can't make another one, and the process is too complicated for a workaround system. Simply put, we're running out of drinking water. No water, no vault. This is crucial to our survival. And frankly, I think you're the only hope we have. You need to go find us another controller chip. We estimate we have 4 to 5 months before the vault runs out of water. We need that chip. We marked your map with the location of another vault. Not a bad place to start, I think. Look, just be safe, okay? A spadlo to. Chce se mi zvracet. Tak samozřejmě s mým štěstím to hnedka muselo spadnout, takže jsem to musel spustit znova. Ale nicméně,
jsme tady, založil jsem tu postavu znova. Jo, já si vlastně náboje asi nemusím dávat, že? Nebo jo? Myslím, že ne. OK. Jak říkám, jsem dlouho nehrál, takže to bude jako docela asi bída. Ale zatím se daří. Tato zbraň má útok 5 až 12. Dosah 25. No dobrá, no. Ale nelíbí se mi to. Já vím, že když mi tady vymydlíme tuto jeskyni, tak potom se můžeme vrátit zpátky do toho vultu. A tam si budeme to moc vzít ještě zbraň další od toho vedoucího. Toho voltu. Takže to zkusíme tady teďka vymlátit. Navíc to jsou zkušenosti. Takže proč ne? Tady dneska poteče krev! Já jako už si taky nejsem přesně jistý, ale jestli je tam nějaký perk hunter nebo něco takového později, ale že člověk nemůže nic vylutovat z těch... Jo, tady můžu vzít náboje, to je super, jsem nevěděl, že u něj něco je. Tak, ale z těch kryz, že třeba člověk nemůže nic vzít. Už jsem asi moc zhýčkanej z toho, že hraju Fallout 76. Oj, došla munice. No, jinak pro ty z vás, co neví, tak jsme se dostali vlastně z Voltu 13. Pod podmínkou toho, že vlastně doručíme zpátky našemu vedoucímu toho voltu takový čip kontrolní, který slouží pro výrobu vody. A ten volt náš už má jenom vodu na 150 dní, takže potřebuje, aby jsme šli do sousedního voltu, který je kousek odsaď v té oblasti. A aby jsme prostě našli ten kontrolní čip tam, který by mohl ten náš volt zachránit. No. A pokud to jako nezvládneme, tak se nic neděje. Je to sice jako jeden z hlavních questů, ale i tak dá jako tu hru hrát dál. Protože těch hlavních questů je tam tuším jako 5. Pokud nekecám. Dobrý, zabita. Já jsem hrozný odborník, jako já se nikdy netrefím. Trošku mě štve, že ta začátečnická pistole stojí 5 AP. Ale zase na druhou stranu ty krysy se k nám skoro jako nedostanou. Což je super. Co jsem to udělal? Se nechám umlátit krysou. Seul. Dobrý. Já vím, že je to takový jako teďka nudný, ale... prostě zkušenosti. Zkušenosti a tak dále. Takže to možná jako tady trošku vystříhnu. OK, tak tady jsem to asi vystřihl, nebo ho zrychlil a tak dále, aby jsme se dostali dál. Vyzabíjel jsem všechny ty krysy. A teďka si chci počkat, než bude půlnoc. Nevím přesně, kde vidím, kolik je hodin, protože to už si fakt nepamatuju, ale vyspíme se prostě do rána. A už nám zbývá 149 dní.
Nicméně, myslím, že teď se budeme moct vrátit do Voltu. Přesně tak. A to jsme udělali kvůli jedné věci, a to kvůli tomu, že na druhém patře můžeme splnit nějaký úkoly navíc. Můžeme vyšetřit zloděje vody. A myslím, že si můžeme pokecat s tím naším vedoucím toho Voltu, aby nám dal víc vybavení, protože to prostě venku je nebezpečný. Takže pojďme se podívat. Jo, tady jsou nějaké věci. No, dvě světlice, to se může hodit. Tak. Počítač. Z tohoto terminálu můžeš získat více informací po dalším vylepšenosti. Jo, musíme si vylepšit vědu, což nemáme. JVV. Jednotka video výstupu udržuje několik počítačů a jiných monitorů. S tím počítačem asi nic neuděláme, ale tohle je výtah. Ten nás může dostat do druhého patra. Mně se úplně hrozně líbí, jak je to udělaný. Že prostě je to stará hra, tady 20 let nebo jak dlouho. A prostě to vypadá tak cool, jak kdyby to... Jako podle mě by to úplně v pohodě mohl hrát někdo, kdo hry nikdy nehrál a furt by mu to přišlo hustý. Samozřejmě ty dnešní děcka, ty už ne, ale i tak je to super. Tady si to určitě zase uložím, protože jo. Vím, že tady něco zvorám. A hele. Jo, já jsem si na začátku nedal jméno, jak jsem si předělával tu postavu lidi. Takže se jmenujeme Nan. Jakože tam jsme tam neměli žádný jméno, takže... Už si našel ten vodní čip? Zatím ne. Ještě jsem neměl štěstí. Ale jak vím, že ho jednou najdu. Jo, ale já vím. Mimochodem, jak se máš? Bojím se, nevím, co s námi všemi bude. Prosím, nenech nás zemřít. Neboj se, dělám všechno, co je v mých silách. Všechno bude v pořádku. OK, tak tady jsme ji zřešili. Musíš být statečný, když se chceš podívat ven. No, já se ven nechtěl podívat, vy jste mě poslali ven. Když se nevrátím do 5 minut, tak čekejte dál. Tady jsou nějaký samostatný samice. Jdem si najít vztah. O, sakra. Tak, ne. Tady všichni jsou v páru, jenom já jsem takový největší, já to chápu. Ta moje postava byla takový největší loser, že ji prostě poslali ven, protože tady nikomu nebude chybět. A počkej, tady je nějaká osamocená. No. Tak nic. Ta nás nechce, je pozdě. To říkáš vždycky, když se nás to zbavičuje. Rád tě zase vidím, mohu pro tebe něco udělat. Co máš za práci? Zodpovídám za bezpečnost a dodržování práva ve Voltu. Možná to nevíš, ale nebýt mě, Volt by nefungoval tak dobře. To zní důležitě. A taky je. Bez dodržování zákona by se Volt brzy proměnil v nebezpečné místo. Bez správného vedení. To by mohlo ohrozit bezpečnost nás všech. Teď, když jsem byl venku, jsou tady nějaké zákony, které by se staly přímo na mě? Viděl jsem venku pár míst, kde lidé strádali právě kvůli chybějící zákonnosti. Teoreticky jsme ještě nikde nebyli. Víš, věděl jsem, že se to může stát. To, že se lidé dodržují zákony, je jediná možnost, jak zachránit Volt před bídou, zničením. Pokračuj ve záslužné práci. OK. You're back and in one piece. How goes the search? Jsi zpátky a v jednom kuse. Jak probíhá pátrání? Zatím jsem ten čip neobjevil. Můžeme si prostě vyrobit náhradu. You never did listen to me. Nikdy jsi mě neposlouchal. We don't have the necessary parts anymore. Už nemáme další částky. All the supplies. Look, I know it's got to be tough, but we're counting on you. Všichni se na tohle spolíháme. Víme, že to je těžký, ale máme málo času. Please keep trying. OK, přidám ve snaze najít ten nezbytný čip. To já jsem si myslel. Well, do you have the chip? Pořád tvrdím, zbalme všechny a vypadněme ven.
Ne, ale mám spoustu věcí, co chci říct. Já si myslím, že se s ním dá pokecat a on nám to nakonec dá. We don't have time for this. Please, tell me you... Is there some problem? Do you need more equipment? Ah. Is there anything we can do to help? Něco víc by se mi celkem hodilo. Here, take the last of our ammo and portable. Teďka nám dal vlastně navíc nějaký náboje a ještě nám dal navíc, myslím, dva stimpaky, jo. Tak, zkusíme jít sem. Co je tohle? Lahev na vodu, krát 40. Vezmu si jednu. Ne, já jsem chtěl jednu. OK. Lahev na vodu. Takže tady nic nemají. Lékárnička a mentasy, to se vždycky hodí. A jdeme ven. Tak, dostali jsme si konečně pryč z boutu lidi a můžeme jít pryč. Jako, vím, že to bylo trošku zdržování, ale máme prostě vybavení, které můžeme prodat, nebo minimálně s ním nějak fungovat. A to se vyplatí. A mít od začátku 8 steampacků a velkou lékárničku si myslím, že se vyplatilo určitě. Dobrá, takže my musíme jít sem, takže půjdeme sem. Mně se třeba líbí na Arcanum of Steamworks and Magical Obscura, že když takhle cestujete po mapě, tam to funguje podobně, ale můžete se kdekoliv na tom světě zastavit a ten svět tam prostě je a někdy tam prostě najdete úplně jako random věci a tak. To jo, nás to ani nezastavilo v tom městečku. Máme jít rovnou do Voltu? Já myslím, že jsme se ještě mohli pokecat s těma lidma v tom zapanákově, že? Ale zase jako... Na druhou stranu nás tam, jo, ne, my stejně musíme jít do toho zapadákova. Protože my potřebujeme lano, aby jsme se dostali vůbec do toho voltu. A sakra. Co to je? Hrač škorpioni. Byl jsi zase, že jen ztratil si 7 bodů, cože, kámo? 7? 4. A v ruce nemám nic, jo? Jo, dobrý. On to přežil? To je kudlanka. Tak to je v prdeli. To asi nezabiju, boys. One eternity later. Jak zdrhaj. To je nice. 4. Minul si. Zase jsem minul. Já chci dorazit. To jsou zkušenosti. Pojď, tref se. Yes. A je to. No, jako byla to celkem fuška, ale... Ale máme tady nějakou mrtvolu. To byl tak jako jeden z důvodů, proč jsem to dělal. Abych se mohl vzít. Tak koukejte na to, to mi přijde úplně jako super. Máme kopí, to je myslím kopí, jo, kopí. Máme další 9mm pistoli, máme legua na špejli a 23 zátek, jako to mi přijde jako super. Určitě s to uložíme. Uložit hru. Ano. Jste nečekali, že to jo, vyzabijem 4 kudlanky. Já taky ne. Vítej v Sandy. Shady Sands, cizinče, poprosím, abys odložil svoje zbraně. Tak určitě poslechnem. Vezmeme si... Já už přesně nevím, co dělá jim tohle. Pilulky účinkující na vědomí, zlepšující paměť a zrychlující ostatní mentální procesy, způsobí závislost. Jo. Tak to je jako ve všech dílech takový jaký podobný. Konečně jsme došli sem. Rádi tě vidíme.
Brahemíny hrozně smrdějí. To je pravda. Vím, že tady v tom městě byla nějaká knihovna, kde jsi tady dal udělat nějaký úkol s nějakou zmizelou holkou, ale víc už si toho moc nepamatuju. Tak to bylo super. To ani snad nebyla ta knihovna ještě. Ahoj, neotravuj mě. Nemám se, co bych ti řekl. Tak jo, to nevadí. Příručka pro skauty. No, to se zrovna hodí k tomu videu, co jsem dělal nedávno. Kniha o metodách a ideích skautingu, plná praktických informací o životě ve volné přírodě. Já nevím, jestli se tohleto vůbec dá nějak použít. Naučil jsi se, jak lépe přežít divočině. Jo, takhle to šlo. Hej, tak to je super. Já jsem tohleto úplně miloval na trojkách a čtyřkách, že tam ty magazíny jako měly smysl. V New Vegasu mi to už jako tolik smysl nedává, když je to prostě na čas a takhle. Doufám, že zase neříkám nějakou blbost. Greetings. Your business in Shady Sands might be... Zdravím. Co tě přivádí do Shady Sands? Jsem z malé vesnice na západ odtud, jen procházím a nemám v úmyslu dělat potíže. Co tě do toho, dětku? No. Mám proto své důvody, jsem z Voltu. Aby přežili, musí najít čip pro vodní filtr. Snažím se spasit lidstvo před úplným zničením. Shady Sands a sakra, tak to jsem tu špatně, budu muset jít. Já lidi nevím, co mu už mám říct. Absolutně. Se tady se možná trošku klepe kamera, se tady vrtím. Dobré, no. Wanderer, I shall believe you for now. You may enter Shady Sands, but be warned, your every move will be watched. Okay, tak nám věří, ale bude nás jako hlídat. Nebude ti vadit, když se zeptám pár věcí. What do you wish to know? Co jim můžeš říct o okolních městech? Junktown lies south of here, though there is little in the way of visitation. From stories, I'm certain there are cities south of that. Díky, můžu se ptát ještě na další věci? Já vám řekl jenom o nějakém Junktownu, který je na jich. Certainly. What do you wish to know? Co je nového? Oh my, yes. Great packs of rad scorpions are killing our herds. And now the monsters are attacking my people. Roslo is trying to find a cure for their poison, but I'm not sure how it goes. Okay, mají tady problém s račkorpionama, který začali zabíjet brahmíní stáda a postupem času si začali troufat i na lidi. A ten Roslo hledá právě ten protilék a na to bude potřebovat ty ocasy, nebo prostě ty, no, z račkorpionů, víte, co myslím. Myslím, že vám můžu pomoci se jich zbavit. Yes, please, talk to Roslo. OK, máme si promluvit s Razlem, aby nám řekl víc o tom úkolu. Ty s tou nemůžu mluvit, mám hod z práce. Chceš připravit tohle jídlo? Voní to skvěle a vsadím si, že to taky báječně chutná. Díky, jsem si jistá, že to bude, že ti to bude chutnat. Díky za ten kompliment, řeknu to ve svým přátelům. To si myslím, že je taky důležitý, už nevím proč, ale myslím, že pochválit jídlo bylo dobrý. Buď zdrav, cizinče, zdá se, že jsi tu nový, jak se jmenuješ? Jmenuji se Nan, protože hra mi spadla a nepojmenoval jsem se. Můžeš něco prodávat? Bych se celá rád zbavil jedný tý devítky a on má celkem dost věcí, tak to super. 524 dolarů. Je zajímavý, že se tady jako platí zátkama, ale zároveň se ta cena ukazuje v dolarech. A nabídnout. Dobrý obchod, já vím. Ještě si s tebou promluvíme. Máme teďka nějakých 180 nábojů, 10 steampacků, potřebujeme, jo, to jsem asi měl odložit zatím. Prozradíš mi, kudy se dostanu do Hubu a do Junktownu. Nepřijal by ses ke mně na čas, tvé zkušenosti by se mohly hodit. Zajímavá nabídka, tady už se začínám nudit. Něco ti řeknu, běžná taxa, 100 babek na ruku a jsem tvůj člověk. A co takhle místo toho trochu akce? Dobrá, pomůžu ti
výměnou za podíl za budoucí korist. Jasně, nebude špatné vyrazit zase na cesty. OK, tak pohoda. Hnedka jsem přemluvil Iana, aby se k nám přidal, což si myslím, že je super, protože proč ne? A ještě jsme se chtěli podívat vlastně za tímhle borcem. On prodává lano. Potřeboval bych pár informací. A prvně si koupíme lano. OK, nabídnout. Mluvit. Tak já bych teďka lidi se vydal do toho Voltu 15. A uvidíme, jak to tam půjde. Oh shit. No tak to hnedka uložíme, že jo? Protože samozřejmě, kámo, se tady musel být. Škorpiona. Natáčím. Jo. Ne, zpátky, když já u sebe nemám zbraň. Šup. Teďka se ještě nabijem tu zbraň. Tak si dáme stimpack. Vše. OK. Kámo, jak můžeš minout na 80%? Aha. Tyjo, tak ten je dobrý. Jen ten se nám bude hodit. Škoda, že on může utočit dvakrát, no, to je výhoda. Velká. Super, hej. A ještě bez tak si tady vezmeme račkorpioní ocas, takže budeme hnedka moc mít splněný úkol u toho týpka tam. Tak to se vyplatilo. Ježiš, tady hnedka krysa? Nevadí. Za poražení těch nepřátel... Jo, postoupil jsem na další úroveň. No šťavy ne, zabili rač škorpiona. Tím jsme vyčistili všechno tady na začátku. Já nevím, jestli tady hnedka na začátku v té jeskyni něco bylo na zemi, bez tak. Já to tady bez tak nechám, takže mi napište do komentářů, co jsem tady všechno nechal na té zemi, aby si to potom přijdu zase vzít, jo? Nicméně jdeme dál. Jo, prvně si rozdělíme ještě ten level. Zavřít postava. Tady. Máme 12 dovednostních bodů. Co vím, tak se vyplatí si dát něco málo sem. Ty lehké zbraně si zvednout taky trošku. Řeč se vždycky hodí. Pak klíč aspoň 45. 65. OK. Ne! Ježíši! Co jsem komu udělal? 5, 50, 3 si dáme a dáme si 62, OK. Tak, a jdeme dál lidi. Vím, že tady v tom voltu už budou i takový ty větší krysáci. Ty krtkopotkaní. Jo, no jo, jsem to řekl, jsou tady. Pojď sem. Ježíš, útoč na Iana, ne na mě. Kolik? 4? Ať ne, vidíme. Kolik to vydrží? Jo. Už byl zabit. Nice. Jo, počkat lidi. Víte, na co jsme zapomněli? Tady na to. Tady ve dveřích je to. Taká věc. To je celkem slušný, jako 6 světlic. Oni... Já je teda jako neumím používat, upřímně. Cože?!
Tady si myslím, že ještě tohle, jo. Velká lékárna. 4 stimpeky. Což je super. A jdeme asi dál rovnou. Tady už nic moc nebylo, podle mě. Tady leží na zemi něco vlastně. Světlice. Světlice. Jo, to si pamatuju. A teďka my musíme udělat tohle. Prohodit si ruce. A použít to na to lano. A pak si dáme stimpack. Yes. Jako už to začíná být celkem slušný, zabít tady toho většího potkána na jednu ránu, to je docela fajn, si myslím. Tak, teď si tady vyřešíme zbroj. Další lano do dalšího výtahu, což se bude hodit na 100%. A máme nějaký náboje, máme zbroj. Takže se nám teďka zdvihla zbroj na 17, což si myslím, že jako super. Máme nějaký obrany, což je taky dobrý. A asi si nabijeme zbraň. Tak, dáme si stimpack. Jo, tak ten se toho nebojí, tady ten moje projde vedle toho mýho kámoše. To je super. Někde tady byla na zemi prostě zbraň. Podle mě. Jestli nejsem blázen. A nebo byla až na tom dalším patře, že by? Tak. A vezmeme si... ještě stimpack. Nabijem se. A jdeme na to. Je jasné, že tohle má být konferenční místnost Voltu, ale tam, kde by měla být místnost s pohodnostními zásobami, jsou teď jen tuny kamení. Nic zvláštního nevidíš. No, tak tady asi vodní filtr nebude. Ale to už jsme věděli. Takže se jdeme hlavně nalutit, protože by tady měla být ještě Uzi. Myslím, že nějaká taková jako lehký kulomet tady bude. V jedných se skříní. Jsem ho ještě nezabil? Pojď, znič ho. Jene. Nice. Tak a... to bude prozatím všechno. Jo, on tam jde zabít rovnou toho druhého. Nice. Tak to je v pohodě. Se podívat. Co tady máme? Máme tady výbušniny. Dva granáty, tak to se bude určitě hodit. A tady máme slibovanou uzinu. Čka, tak. 10 mm samopal, to přesně chceme. Oj, to je krása. To je krása. Pojď, nabijem si tě. To je taky na 5 akčních bodů, jo. Jsem myslel, že to dělá něco jiného. Tak já už jsem taky dobře zmatený. Já jsem si myslel, že s tím budu moc útočit dvakrát, ale to je možná až nějaká zbraň dál. Ale tak nevadí, no. Teď jsme našli páčidlo, tak to se určitě hodí.
Začínám mít podezření, že s tou uzinou dávám méně damage než s tou 10mm pistolí. A už po nás půjde to velký prase tady. No jo, už jde. To se mně vůbec nelíbí. Za pět, za čtyři. Trefa? Minul jsem. Uj, já myslím, že může utočit čtyřikrát tohle. Byl těžce poraněn, super. Běž do něj jen. Zasažená za čtyři body. No jako já k němu blízko nejdu, to radši až zabije jena. Nice. Ještě ho kopni. Yes. Ne! Teď dostanem tak dvě rány. Ne, jenom jednu. Dostal si těžkou ránu. Podlitina bude prát krásně, za tím mejzvemi se budeš moct pochlubit na Majdanu. Je škoda, že zase u sebe nic nemá, no. To je... nemilé. Konečně jsme to tady vymlátili. Za poražení tvých nepřátel si získal 320 bodů a postoupil si na další úroveň. Ty lidi za jedno video na dvě úrovně, to si myslím, že je celkem cool. To musíte uznat i vy. Dostal jsem ještě příručku první pomoci, to jsem ani nevěděl, že se tady válí, cože. Ty počítače s tím ani nic neudělám, to nejde, myslím. Tady nic moc nikdy nebylo, tuším. Ještě to tady domlátíme a tady je nějaká skřínka ještě. Hej, tak tato zbraň je úplně na hovno. Když jsem s tím minul tak šestkrát už. A ještě to tu krysu nezabije. No já se zlázím. Tak. Konečně jsem zabil nějakou krysu na poprvé. Jsem se bál, že mi to není sousedný. Máme tady náboje, myslím. Jo. Vzít vše. Když tak mi do komentářů teda napište klidně nějaký připomínky, nějaký komentáře. Asi neplánuju to nějak hrotit tyhle videa, bude to prostě taková pohodka, takže koho to baví, toho to baví, koho to nebaví, toho to nebaví. Sorry, že jsem možná trochu moc ukecanej. Napište mi, jestli třeba chcete, abych k tomu říkal nějaký fakta ještě o tom, o té hře, nebo jestli to mám nechat zvlášť, třeba na nějaký video udělat třeba úplně jako ty videa odděleně, prostě fakta třeba o té historii a nebo něco podobného. Určitě mi to napište na komentářů na YouTube, prosím vás, a pokud se vám to video líbilo, tak určitě dejte odběr, like nebo video sdílejte. No a díky, že jste tady. Zase na viděnou. Čau.